To máme pro koná, pro playbook. No budeme někva. No a kde? Tak já mám první jarna. To se zrychlíte. Aj kokodo, aj kokodo. Kde je vláčka? A daj mu čeněte grafé, bo balí mi ma ta zatrdávat tak na ovo. No, nechá kaná. Mama, kdyby to všichni dali znali. Ty gore skočare, co to byla nepýtajulka, no? Aj kokodoj, kokodoj, tele vláčka nutíme. A oro má věro nebo vyjádřičíme. Oro má věro nebo vyjádřičíme. Kokodoj, kokodoj, tele vláčka.